9. v sobotu proběhl gala večer kapitána na Střeláku. Samozřejmě, tam vystoupila naše školní kapela X se svými písničkami. Konal se zde i pivní festival ochutnávání piv. Bylo to hlavně pro znovu obnovení děčínského kapitána. Je to spojeno s budovaným obchodním domem Pivovar u naší školy. Dneska se koná představení nového piva z našeho pivovaru, který se zapíná asi po 70 letech. Chvíli se budeme nad kapitán a vystupuje tady naše školní kapela X z Diok. Tohle je MMK Letňák. Přeji vám příjemnou zábavu. Hele, hlavně děťátka, s úsměvem znělo to moc hezky. Jo, ze spoda. S úsměvem, jo. Slyšíte, ale ono to zvládnete. Jste spod světí, tak se smějte. Jsme my stálí moderátoři učinili konkurs na mladší moderátory, který nás zastoupí. Konkurs proběhl ve škole v přímasmediálním kroužku. Byli vybráni dva, kteří tu s námi stojí. Vítě a Eliška. Ahoj, jmenuji se Adarka Michálková, máme listopad a natáčíme školní televizi na Stráně. Nacházíme se v budově naší školy a děláme konkurs. Ahoj, jmenuji se Kristina Milová, natáčíme... Ahoj, jmenuji se Lukáš Natal, máme listopad a natáčíme školní televize na Stráně. Nacházíme se v budově naší školy a děláme konkurs. No tak to je. Takže, vládnu, vede školní televize, tady Vítě, protože je mladší, mám tady větší budoucí momentálně. Takže tam si, když se stoupí tam, tak teď jdeme. Měli další projektový den. Den studentstva. Oficiálně byl v neděli 17. listopadu, ale to jsme nebyli ve škole, tak se nám posunul. Je spojen v rámci našich dějin sametové revoluce, pád komunismu u nás. Někteří šli navštívit starší spolužáky na střední škole, jiní se učili o komunismu. Neboli sametová revoluce.
Pohoda. Tady. Ale čuru, jak teď 1918. Máte nějaký 1918? No. Těšit na našeho pana ředitele Víta Proušova.